to. Nepřátelské vozidlo zničeno. Tahle prošla přímo skrz. Šla přímo skrz. Nešla skrz pancíř. Dostali to. Trefa do černého. Dostali to. Tahle prošla přímo skrz. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Tahle prošla přímo skrz. Nepřátelský tank zneškodněn. Dostali to. Odrazila se. Neprorazila. Máme je. A mám tě. Tahle prošla přímo skrz. Do černého. Tahle prošla přímo skrz. Nepřátelský tank zničen.
nepřátelské vozidlo zničeno. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Do černého. Máme je. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Máme je.